pomohli k tomu, že jsme válku nemuseli poznat. 70. výročí osvobození města si 2. května připomenuli lidé v Luhačovicích. Vzpomínková akce na oběti války začala v místní knihovně. Vzpomeňme si na ty, kteří obětovali své životy, aby jsme mohli žít v míru. Za přítomností vojenských veteránů, skautů a dalších hostů byly u pietních míst v budově, kde kdysi byla škola, umístěny věnce. Starostka Marie Semelová a místostarosta Radomil Kop se poté poklonili obětem války, které v budově mají pamětní desky. Vzpomenuli tak na válečného letce Josefa Schneidera i v Osvětimi umučeného někdejšího ředitele Luhačovické školy Jana Zatloukala. Vzpomínkový průvod poté pokračoval k rodnému domu kulturního buditele, vojáka a lékaře Františka Šťastného, který byl umučen fašisty roku 1944. Další pietní akt následoval u Sokolovny, kde je pamětní deska připomínající oběti z řad členů této tělocvičné organizace. Prozvíňa tatíčku, nerad máte, prozvíňa na vojnu, vyháňáte. Oslavy osvobození města poté vyvrcholily u pomníku na náměstí 28. října. Mužně jste se byli, mužně vydobili svoji vlastní svobodu. Je důležité myslet na to, že žijeme v míru a není to samozřejmost. Obětí z řad rumunských vojáků, kteří se účastnili osvobozování Československa i samotných Luhačovic, vzpomněl rumunský konzul. Nech odpočívají v pokoji. Děkuji vám. Oběti války si zde přítomní připomenuli nejen položením věnců, ale také je uctili minutou ticha. Starostka Semelová během programu předala i pamětní listy 2 občanům Luhačovic, a to plukovníkům letectva ve výslužbě Alojzi Dubcovi a Josefu Mackovi. Jak ocenění vojáci prožívali konec války? Já patřím těm nejmladším účastníkům královského letectva. Sloužil jsem u náhradního tělesa u pěšáků v Southendu, pak ve 44. roce, kdy byli prostě naše řady velmi, velmi postiženy, tak nás povolali mladí z náhradního od pěšáků k letcům. To, víte, to byl můj sen, já jsem se přihlásil a v Kosfordu, Kosford to bylo obrovský výcvikový středisko, tam jsem trávil prakticky konec války. A jelikož už v Evropě se chýlil ke konci posledních pilotů, kde se byli jsme určeni pro výcvik na Dálném východě. A nezapomínejte na všechny ty padly, co padly. A těch žijících už je nás málo a my se snažíme, aby jsme ještě dali na vědomí, že jsme tady ještě. Buďme rádi, že spojenci tahli spolu a moje přání by bylo, aby toto, tato soudržnost spojenců, která byla za 2. světové války, byla dneska i v mírové politice, aby svět držel spolu.